Ahoj, tady je Alča. Já bych ti ráda v krátkosti řekla, proč jsem vlastně napsala e-book Jak přežít v korporátu. Já se pohybuju v korporátním prostředí už 15 let a vím, že to není prostředí pro každého a vůbec to vlastně není ani lehké životní prostředí. Já se potkávám se spoustou lidí. Jedni korporát milují, protože poskytuje spoustu možností a benefitů. Druzí tam jdou s nějakým očekáváním, ale po čase zjistí, že to korporátní prostředí třeba není ani pro ně a z korporátu odchází. A pak jsou lidé, kteří v korporátu pracují, ale chtěli by něco ve svém životě změnit, ale buď na to nemají odvahu, nebo pořád převažují ty benefity toho korporátního prostředí nad tím, proč by ten korporát měli opustit. Problém je ale u některých lidí v tom, že v podstatě nevědí, jak tu práci udělat lepší nebo jak si usnadnit to žití v tom korporátu. Ono je to závislé na spoustě dalších věcí a mimochodem o tom je i ten můj e-book. Takže pokud je korporát tvoje téma, tak rozhodně doporučuji pořádně to přečíst a budu ráda za zpětnou vazbu. Měj se krásně a ahoj!